První prázdninový víkend přinese jasnou až polojasnou oblohu. Teploty se přes den budou pohybovat mezi 25 až 29 stupni Celsia, v noci klesnou na 13 stupňů. Vát bude slabý proměnlivý vítr 1 až 4 metry za sekundu. Z částečné na úplnou uzavírku se změní režim dopravy doprovázející modernizaci silnice mezi Olešnou a Strměchy na Pelhřimovsku. Neprůjezdný bude konkrétně úsek Olešná křižovatka Rybníček, a to v termínu od 1. července do 6. září. Důvodem je komplikované zajištění návazných prací s využitím stávajícího materiálu a také zajištění maximální bezpečnosti v místě stavby. Zdržení na objízdné trase bude oproti původní trase pouze několika minutové. Jihlavské dopravní hřiště se dočká modernizace. Investice ve výši 21 milionů korun pokryje nejen demolici staré budovy a výstavbu nové jednopodlažní, ale také rekonstrukci celého hřiště. Město chce naplno využít potenciál prostoru. Ten by měl dopoledne sloužit pro výuku škol a odpoledne by se otevřel veřejnosti. Na hřišti by také mohlo být občerstvení a půjčovna kol. Začátek prací je plánován na příští rok. Hotovo by mělo být v roce 2021. Konec školního roku je každoročně příležitostí, kdy Kraj Vysočina oceňuje talentované žáky základních, středních a uměleckých škol. Pro aktuální školní rok obdrží odměnu ve formě stipendia 91 žáků z celkového počtu 207 navržených jmen. Cenu hejtmana Kraje Vysočina obdrželi letos 4 výjimečné talenty, a to akordeonistka Kristýna Veletová, budoucí architektka Michaela Boháčková, přírodovědný talent Michal Šmíd a kickboxerka Natálie Králová. 23. ročník Mezinárodního festivalu dokumentárních filmů Jihlava se letos zaměří také na ekologii. Proběhne od 24. do 29. října a na životní prostředí bude brát ohled nejen svým provozem. Ekologie bude také tématem diskuzí inspiračního fóra. Festival je největší přehlídkou dokumentárních filmů ve střední a východní Evropě. Každoročně promítne přes 300 dokumentů. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.